Začínají VIP zprávy, bude toho hodně a bude to moc zajímavé. Užijte si to. Dobrý večer. V 80. letech byla jednou z největších rockových kapel v Československu. Vznikla zhruba v době, kdy jsem u zápisu do základní školy musela prokázat, že umím spočítat, kolik trpaslíků má Sněhurka. Myslím tím kapelu Tublatanka. A jak se mi uvidíte, frajeři jsou to i dneska. Americká skupina The Offspring už za několik málo minut zahájí své celosvětové turné a tentokrát to bude tady u nás v Praze. Tohle je určitě kulturní událost dne a tak jsme vyslali do haly Báru Hlaváčkovou, takže já se jí ptám, Báru, jak to teď vypadá přímo na tom koncertě a jaká je atmosféra? Po dvou drsných filmech Bastardi 1 a 2 natáčí teď Tomáš Magnusek novou roztomilou komedii s naprosto skvostným obsazením. Tyjo. Ale ty Bastardy dvojku dotočil někdy minulý týden. Ten chlap snad normálně ani nespí, protože jinak by tohle nemohl stíhat. Konec jednoho dílu telenovely. Za chvíli nabízíme Nikdo není dokonalý a hned potom seriál s Pavlem Křížem Aféry. Zítra se těším znovu já, přeji vám příjemný prima večer.